Na Minecraftovém Už, teď. No. Takže jako budeme potřebovat sirup, želatinu, škrob a nějaké nádoby na vaření a pak na uskladnění a schladnutí, jo? No, co teď? No, teď si dáme ten sirup s vodou. No. Kolik to bylo? 25 sirupů a 20 vody. No, dej tam vodu. A víš to tam. No, zamíchat, no. Tak, do misky si nalijeme vodu se škrobem. No, to je jedno, přiměřeně. Se škrobem mělo být do tohohle, ne? To je jedno. Tak přiměřeně 5 ml. Čičku, dobrý. Zamícháme lžičkou a tím druhým koncem se to tam líp vejde, jo? Tak a počkáme, až tady bude želatina. A proč to není na 6? Tak bys to tam dal. No, teď to můžete zastavit, protože teďka se nebude nic dít. No, a pak to. A mezi tím připravím želatinu. Tak to je to rozdělané. Jo, tam dávám počít, takže teďka ten zbytek, do čeho to mám dělat tady. Kolik je vody? 80? 90. No, 80. 90. Už. Tak, Kladka, to máme teploměr, který je do 150 stupňů. Budeme měřit tu želatinu a nesmí to přesáhnout 60 stupňů, aby se to zkazilo. Ale to A sakra, už se to zkazilo. Já už to vaří. No, tak tam, Přihoď to slyším. Dej mi lžičku. no. Čili to tam. No, přidáme tam ten škrob s vodou. Už tam je. No však jo. Tak a teďka to Uděláme na. Dobře. A teď budeme vařit V jiném hrnci, který jsme měli být připravený. Normálně. Tak a teď tam přilejeme tu želatinu. A u toho musíme kontrolovat tu teplotu. Nesmí tam být více jak 60 stupňů. No a nevykej si to poměr, Protože nemám víc teplotu. protože já nechám říčkou. No, jedlá želatina. No, jedlá želatina je látka bílkovinného charakteru, která se vyrábí z čistých čerstvých kůží, šlak a chrupavek jatečných zvířat. Ve studené vodě bobtná a v horké vodě tvoří pomalu tekoucí roztok. Po ochlazení tento roztok studne v rosol. Rosol však nevznikne, když se želatina zahřeje na vyšší teplotu než 60 stupňů Celsia, nebo když dojde k nadměrnému okyselení zahřívaného roztoku.
pěkně, no. Baterka blinká. To je na to. Přestaň! Jsi hluchý? 55 je dobré. No, to je dobré. Budeš mít Odstavíme to. tak to nalijeme do té vody se šťávou. Tak lžičku a míchej to. A teďka by se z toho měla stát taková hustá hmota. Tak se moc. Míchej jenom pro formičky. Houkne. To začíná plynout. Můj kolega tam šel právě pro formičky, které jsou za oknem, aby jsme to měli kam nalít. Nalijeme to do misky. To je jedna velká formička. To je na velký gumový baterie. Bude to ještě normální. No, to je nějak vypité. Mám to tam už nalít? No, teď to tam stůjme. Nalijeme to do toho, může to být jakákoliv formička. Tak, a dáme to do ledničky Nebo za okno, kde za okno zmrzne. A co já mám říkat? No, nemám scénář. No, tak tady je hotový výrobek. No, jo. My jsme to udělali ve formičce od Milky. Jsme to hezky vymáčkli. Tady to jsme měli už předem. To jsme měli Abyste včera se nachystané. nedivili, že to změnilo barvu. Tak.